současnosti probíhá stavba prvního airchipu, neboli země lodi v Praze. Jedná se o světový unikát tím, že vlastně vzniká model soběstačného domu takhle blízko centra, tak velkého města, jako je Praha. Stavíme podle principů Mikea Reynoldse na základě jeho myšlenek, které vyvinul a vyvíjí pořád v Novém Mexiku ve Spojených státech. A vybudovali jsme prostě systém teras a políček, terasovitých políček, které vlastně zabezpečují a drží celý ten svah, aby neujížděl. Když už jsme získali trošku zkušeností tady s tím svahem, dali jsme dohromady prostě pár lidí, tak jsme se pustili vlastně do stavby celé této lodi. Tady se vlastně nacházíme v zádveří té stavby. Tady přesně v těch místech bude procházet stěna ze skleněných cihel a betonu a tady budou botanické jednotky. Tady budou vlastně jenom 3 řady těch pneumatik, na tom bude zase betonový věnec a do toho bude opřený vlastně celá ta střecha. Musíme to pořád měřit, ty pneumatiky, aby byly prostě rovně, prostě to není opravdu jenom poskládaný. Je tady 12 vrstev pneumatik, přičemž vy už tady vidíte další fázi, když jsou ty pneumatiky vlastně nabušené a to, tak se mezery mezi nimi vyplňují takzvanou kovovou omítkou, to znamená mixem jílu, takového jemného štěrku a slámy, který tady prostě vlastnoručně mícháme a potom vyplňujeme prostě ty mezery, takže tady už vidíte nějakou, já nevím, 4., 5. vrstvu. Ta dolní trubka, to je takzvaná klimatizační nebo dýchací trubka, která vlastně prochází skrz tu hlavní stěnu. Tady budou vcházet 3 trubky, v kterých bude jakoby cirkulovat voda a bude prostě ve šneku procházet kompostem. Tou reakcí toho rozkladu vzniká obrovské teplo, takže to teplo bude konzumováno vlastně do té vody a bude přenášeno do toho airchipu dovnitř. Jednak prostě to bude sloužit v koupelně jako zdroj teplé vody a jednak to bude sloužit jakoby topení nebo vytápění vlastně toho airchipu. Kdokoliv si tohle to může udělat na chalupě nebo na chatě. Tady nebude žádná místnost, tady prostě bude jenom čistý prostě skleník a bude tady vlastně umístěná technologie, které se říká akvaponie. Tady budou prostě nádoby na ryby, v tom budou žít ryby a všechno budou se prostě krmit a všechno to, co vyloučí ty ryby, tak bude vlastně posláno do toho hydroponického systému té zeleniny, která vlastně roste v jiné nádobě nebo prostě v odděleném patře a tam prostě z toho vyroste, že jo, tam z toho vyroste zelenina, vyrostou z toho plody. Ta naše parcela předtím vypadala úplně stejně, jako je tady ten kopec, tak to byl prostě takovýhle nálet, prostě džungle, buš.